Fuha. Fajn, tak jdeme na to, jdeme si zahrát WWE. Ach jo. Nejspíš mě zabanujeme kvůli těm písničkám v pozadí, tudíž bychom měli hodně rychle začít. Dáme si rozcvičku, jeden na jednoho, nemání mač. Jesse Cooks, Tomáš Baxa, jdeme na to. Ready. A náhodně. Primo. Třeba. Ready. Jdeme na to, rychle než ta písnička způsobí rychlej pád streamu. Předpokládám, že písničky jsou licencované, takže asi bych je neměl hrát v pozadí. Přeskočíme intro. Půjdeme rovnou na to. Ach jo. Tohle je ideální hra na stream, co kecáte? Jdeme na to, už se nám seká... Ups. No tak, no tak. Chytnout? Jdeme ho do rohu. Do rohu jsem říkal, nebo ho vykopni. A chytni ho. The ninja with momentum early. The ninja with momentum early. A do schodu, do schodu. No tak. No tak. Zvedni se, zvedni se, zvedni se. WWE magazine out this month, and you'll find some interesting articles in there about all the superstars here in the WWE. Yes. Did you see the hit snap back? Break. Ah, to bylo moc blízko těch dosraných těch. Bam! Takový zbytečný jump. Oh, mama! Ups. Vezmi ho. Vezmi ho do toho rohu, no tak. Yes. A to jsem nechtěl. To jsem vůbec nechtěl udělat, ale dobře. A bam! We're in the feeling process here. Who's gonna get the advantage and maintain control? No tak, trošku ho odtáhneme doprostřed, ať nemá na dosah lana. A bam. Ty jsi. Watch out here. Uh-oh. And don't forget, ladies and gentlemen, we still have what should be a tremendous main event to come. Oh yeah! You aren't gonna wanna miss what happens there. Hey! Happy. Yeah! A vypadni ven. What? To jsem nechtěl. A bam. Sakra. Ne, bam. Co si sakra myslíš, že děláš? Kick. Ano, proč jsi to, proč jsi to? Ne, zvedni se a... Do prčic, jak si mě dává. Zvedni se. Prdele. No tak, čas se zvednout. No tak je to správně. These are great competitors, great tremendous gladiators here in WWE. What do you think Primo needs to do here, King? Moc blízko těch, blízko lan, ale možná. Kick out. Ah, sakra. That was almost it for Primo. Uh-oh. Hey. Bam. Běž nahoru, běž nahoru. This match all around the world. Jestli tě kousek odtáhneme, tak... A zůstane ležet. Do prčic!
Zůstaň na zemi. Watching the longest running weekly episodic television show in history. Oops. This is Monday Night Raw. Zvedni se. Zvedni se. Ještě jsem nechtěl. To jsem chtěl. That has to make it incredibly difficult to breathe. A stiff shot with the elbow. Just trying to goad his opponent into making a mistake here. Lehni. The ninja. Z tohohle už se nevezmeš, kámo. No tak. These superstars are so unpredictable. I'm having up. The ninja wins. Exit. Awesome. Dáme si to zajímavějšího. Nějaký pořádný zápas. Co by teďka měl být správně za zápas? Tak Team Leather. No, aby sranda, OK. Já budu hrát jako MVP, proč ne? OK, tohle mělo být trošku zajímavější. OK. No, to se nepovedlo. Poprčit. A bam. Bam. Tak rozběhni se. Já se nemůžu. Ale už se to seká. No, tak nech mě bejt. Kámo, mohl bys mi třeba pomoct? Tak, no tak. Zvedni se. No, konečně. Na žádný žebřík nepolezeš. Hajzle. How great is MVP? I mean, he's half man and half amazing. A ještě o kousek. Oops, tohle bylo moc velký sek. Zmiz. No tak, teď je čas vzít ten žebřík. Vem ho. Vem ho. Ne, takhle se to nedělá. Ne. No tak vem ten že... Já se mě srandu. Ne jeho, ten že... Ne toho druhýho, proboha. And the near 400 pounds comes crashing down. What's he think he's gonna do with that? Oh, what a shot! Wow! If he keeps this up, this could be over quick. Chci prostě jenom vzít ten žebřík. I mean, he's half man. No tak zhoď ho. Splex. Ježiš. I don't like the looks of this. A bam. No tak, signature. Zvedni se teď. I don't use the word evil lightly. Well, that's what comes to mind when I see the delight Mark Henry takes in destroying his fellow superstars. Hey,
pořádně ho zmlát. A vyhodit. I'll never understand why Mark Henry resorts to such brutal tactics. He's already the world's strongest man. What has he got left to prove? Shishi. On se děje tolik věcí, já nevím, co se děje. Můžu on zkusit vylézt třeba na ten žebřík, to by se hodilo. Yes. Henry. Whoop. Amen. And there he goes, crashing to the floor. After all of these shots to the head, I've got a feeling that Soup's gonna be on his diet for the foreseeable future. A crazy shot there. Něco stalo mně, ale to bylo přesně jemu. Ups, vedle. Ups, vedle. Ups, vedle. Vedle. No tak. To tě chtěl jenom dokončit. Zvedni se. We're in the midst of a WWE no disqualification match, and things are about to get extreme. No, konečně. I'm back. Oh, what a hit! Shishi, mám je nějak moc v rohu. Henry, watch out here. Oh yes. Oh, look out! Já jsem si spletl, když jsem. Folks will be staying with this match to the end with no commercial interruptions. To je dobře, že tam nebylo žádný reklamy. Ne. Ne, na druhou stranu. A Sheamus. Vypadni. Kum pomáháš? Doufám, že nám. Jo, vypadá to, že jo? Dobrý. Whoop. Hup. He's standing, but he's staggered. Ne, počkej, tady, tady se... Oh, no! Oh, man! To prdele. Somehow, some way, he figured out a way to make this even more violent. Zvedni se. Bam! Ah, look at this! Watch it! Yes, to prčit. A bam. Well, if you ask me, a victory is message enough. What Mark Henry seems to enjoy dishing out senseless. My jsme možná měli zkusit právě teď vylézt na ten žebřík. Že my nemůžeme vyřídit kompletně. Drops another one. Bam. Bam. Oh wow. Bam. Signature. Watch this. Here he goes. Doufám, že mi teďka nepřeruší ten druhý. He's got a nasty looking object in his hands. Oh my, get the medics down here. On se tam vzadu krásně mátil, ale co já tam dělám nějaký skopičiny. Boy, this has just been pandemonium. And there's the elbow by MVP. And now the strategy becomes clear. To byl ten nejdelší signature, který jsem kdy viděl. Yeah, you might say that. Finisher. In the corner, not where you want to be with MVP. Yes. What an amazingly gifted maneuver. No, postav ten žebřík, já je budu zatím držet na zemi. Here we go. He could win the money in the bank match right here. Yes. Vem to. A scintillating maneuver. Vezme ty peníze právě teď. No tak, vezmi ho dolů, vezmi ho dolů. Victory may be within reach right here. Look at this. Watch it. And there's a look at the offensive prowess of MVP. Ne. Bože. To může trvat hodiny. Ups, vedle. Bam. Finisher. No tak. A do prdele. No tak. Michaels.
Oh, his back crashing into the ground. Look at this. My jsme to měli vyhraný, kdybych se dokázal zaměřit na toho správného týpka, tak jsme vyhráli. A kdyby on tam s tím nešraškoval jako idiot. Ježiši! A chcipni. Bam. Ok. No tak. Ale, no tak. Zvedni se, bam. No. Rozběhnul a vedle. MVP, a multi-time champion. The game. No tak. Tak je to správně. Another shot with the boot. Oh no! Přesně tam tě chci mít. To muselo bolet. A jdeme nahoru, jdeme nahoru. Ne, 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 ne ho bejt! Ne, vylez na ten skurvený. Pane bože. Pane bože. MVP such a determined superstar, really toughened up in his words early on in his life and has made. Tohle bude zase ta 5 minut dlouhá animace. Yes. A já se zatím napiju. Physical match these gladiators have put each other through. The intensity in this has been incredible. MVP's elbow drop connects. A on se hnedka potom zvedne, jako kdyby se nic nestalo. Samozřejmě. Realita. No tak, když jsem tam měl... Bam. Co děláš? Co... No. Tremendously painful move to the spine. Watch it! Dink. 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 Oho. Uh-oh. Here it comes. Potřebuji zvednout ten žebřík. Můžeme to zařídit? No tak můžeme zařídit a zvednout ten žebřík. Ne. Zkusíme tohle tlačítko? Ne, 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 ne. Potřebuji zvednout ten žebřík. Přesně takhle. To, co teďka udělal on. Tam není žádný tutoriál, tam není nic. Já nikdy mi nikdy nikdo neřekl, jak zvednu ten žebřík. A to prdele. Ne. Dýka. A běž na kukule. He's taking out the trash. Oh no! No, nie, to zvoní. Look at this. The attack on the skull continues. Watch it. Hey! Well, no. Right in the kisser. Watch it. That was like a freight train. Oh my god. MVP brings so much passion and Money Omen.
Ups. Hrtnit game. Já tam zrovna leží na zemi. Možná bychom se tady měli přestat mlátit a zvednout ten žebřík. And he's counting stars. Watch out here. Once again, MVP backs into position. Možná když budu držet tohle a dolů ne, tohle a tohle ne. Weekly episodic television show in history. This is Monday Night Raw. I don't like the looks of this. Oh, look out. Ne. Tak je to správně, obrat to. Vysmaž. A já můžu zkusit zase tohle. No tak, vem to. Vem to. Já zkouším doslova všechny tlačítka, on to prostě... Oh, pardon, to jsem nechtěl. MVP who's been battle tested throughout his life is not going to back down here. Proč zakopl? Ah, look at this. Watch it. Hey. Uh-oh. I think I saw a tooth fly out. Mohl by mít třeba pomoct? Great athletic ability on display there. Yow. Watch out here. No tak. Vem ten fucking žebřík. Again, this is a no disqualification match. Anything goes. Well, I think that's about to be put to the test here. Oh, look out. And there's the elbow. No, I can't believe everything that's transpired thus far. It's been so physical. Look at this. Tak se zvedni, no tak. He's got a chair. Dá si prdel. And I think it's obvious that he'll stop at nothing to win here tonight. Teď jsem to vzal, ale jak to vezmu jinak, to nevím. Wow. If he keeps this up, this could be over quick. Ah, look at this. Oh, the flesh. Zůstaň na zemi. Oh my god. He's helpless. All that weight of those steps right across his head. Man, that was a vicious elbow drop. Man, jsem nechtěl nahoru. And he was knocked for a loop. Watch it. He's wobbled. MVP. Hey. Mám zlomený nohy nebo co? Vždycky, když začnu běžet, tak spadnu. Vidíte, já automaticky padám. Je možný, že mám zlomený. Ups, to by jsem nechtěl. Já si vezmu ten... Henry! Tohle vypadá špatně. Big shot to the game. That'll send a message. How do you send a message against a man named the Cerebral Assassin? Yow! Tak. Watch out here. Oh, look out! Look at this. No tak, zvedni se. Tak, já se vezmu ten žebřík, díky. Typical ring general. A polož ho. A vyšplhej na něj. Polož. A textbook reversal. Can he follow up? Ah, look at this. What phenomenal agility. Look at him unloading with the... Uh-oh. It looks like that last shot cut him. Watch it. Hey! Uh-oh. A better maneuver there by Shawn Michaels. Oh my god. And ladies and gentlemen, no, that was vintage Michaels. No. Oh, it doesn't get more punishing than that.
Tak, smys. A nahoru. Na! A nahoru. Na, pane bože, to tak těžký. No konečně. Ano. A jdu. No tak. Nič. To skoro měli, už jsme to skoro měli. Zvedni se. A nebo ty se podívej za sebe. No tak. No tak. No tak. Shawn Michaels and Triple H, D Generation X. You think that you bow to the masters? Ah, bože. Každopádně, to je pro dnešek všechno. Máme krásnou jednu hodinu, slíbil jsem streamování na hodinku. Takže to by bylo. To by bylo ono. A jep, uvidíme se zítra. Zítra to bude, jak se nahráme, Krea, myslím. Která vypadá zatím nejzajímavější z těch Terrarii her. A pokud byly to špatně, tak se zase dáme nějakou takovouhle kravinku. Takže se uvidíme zítra kolem 12. Zatím si mějte krásně.